Tak, ukážeme si dneska, jak zapojit zásuvku. Nejsem vůbec elektrikář, ale kámoš máme bydlí tady v tom baráku, to můžete vidět. Mě to naučil, tak si to ukážeme, protože já jsem s tím problémy. To je takový základ a většina lidí to stejně neumí. Tak, my si to trošku připravíme. Tak. Rozstříme a jedeme. Tak, máme tady propojení zásuvek. Tak. Ty krása, zrovna které máme mrtě. Tak tady na tím kašlu. Ukážeme si to tady na tý. Tak, očistíme. To je takový blbý přístup, ale to ničemu vadit nebude. Tak, nehejbej se. Tak, naučil jsem se základní pravidla a to je, aby byla fáze nalevo. To je vlastně jediný, co musíte snad umět. Fáze je vždy hnědá, modrá nulák, zemění, to zelená. Tak. Tohle je klasická vlastně zásuvka, dvojzásuvka, pootočená, protože je to praktický. Tak, my si to odděláme. Dětská pojistka, tu si tam necháme, tak tady se dá vycvaknout. Tak, klasická zásuvka. Tak, takhle patří, takhle nastrkáme, fáze nalevo, nulák a zemění na tom. Tak, oholíme si kabely. Teď je vidět, že jsem amatér, protože to takhle pracně vždycky naříznu nožem. Tak. Až budete dělat zásuvku, tak určitě doporučuji ty kabely si nechat vždycky aspoň takhle, prostě nejlíp takových 15 cm, prostě si tam nechte normálně vůli. Ať prostě můžete si když tak zkrátit. Zkrátit můžete vždycky. Prodloužit je zbytečně pak problematický. Tak. Jo, mít slíkačku, nebo ty slíkací kleště, tak je to během 20 sekund všechno oholený. Tak. Vezmi si ještě šroubky. Takže vždycky ta zásuvka je vlastně má takový, hlavně mějte čistý i tady vzadu, aby se vám tam vešly všude kabely. Tak. Ta zásuvka vlastně má tady na šroubky prostor na kotvení, takže tady ho dám nahoru, tady ho dám dolů, abych si to tam mohl případně nasunout. Já si to dám radši takhle předem, nebo radši. Nemám tady, plete se mi kamera. Tak. A teď to samotné napojení. Takhle zásuvka,
takhle tam patří, fáze nalevo, takže jedu. Jedej, fáze, čistě, no takhle, a cvaknu, kabel drží, paráda. Druhý, paráda, tak, a tam zemění, prd. Druhý propojení. A ty kabely to je vždycky paráda. Tak a tak. Člověk si to docela zaposiluje prsty. Tak. A to vždycky jak lehce cvakne, tak to uslyšíte, aby ten kabel tam držel tak, jak má. Tak. Čas vypadne a uvidíme. Teď si je porovnáme ty kabely, aby se nám tam vešly. Tak. Trošku si pomůžeme. Tak. Tak. Tak vždycky chce to ty zásuvky mít jako nějaký rovině. So good. Tak jdeme. Tak osobně, když jsem ty zásuvky dělal, tak elektrikáři používají sádru na to sádrování. Vlastně hlavně to dejte do zádu, aby vám to vyteklo tady. I vylomit to můžete prostě, aby ta sádra zapadla všude, kde má ta zásuvka, ať drží. Prostě hlavně drží, protože není nic horšího, než když tam narvete zástrčku a ona vám vyrve celou zásuvku. Dělal jsem to tak, že vlastně namíchal jsem si na moje stavební lepidlo a to lepidlo pobalil jsem to kolem, dal jsem to do děr a dal jsem to tam. Lepidlo sice tvrdne třeba 2 dny, nebo den a půl, 2 jak kdy. Ale prostě pak to drží, si myslím, rozhodně víc než nějaká sádra. Když budete mít čas, udělal bych to asi znovu na lepidlo. Tak, tady to už je vlastně konečná. A je to hotovo, namontováno. Tak, a příprava telefonu. Tak, ještě tady pár je, nějaký vypínač, ještě uvidíme, protože to mám od ventilátoru, bude to sranda. Tak, zatím se mějte, tak čau.